Connected. Channel switched. Tschüss. Tschüss. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Co ti to minule spadlo internet? Ale elektrika mě vyhodila, víš, nám tady občas vypínají elektriku a ono to třeba to vypnou na, já nevím, půl minuty nebo minutu a zase to zapne, víš, to zřejmě si mají nějaký problém tady v tom rozvaděču nebo někde v tom, co to je ten, no ta rozvodná tato, víš. No transformátor ono, než naskočí, nebo něco, no, než naskočí normálně automaticky zpětnej tento, tak... Takže potom už se nechytá, až víš, jak to vypadne, tak to vypadne všechno a je to v prdeli, no. Jasně, no, byla to škoda. No, díval jsem se, ale hodně vás vypadlo potom. Hans měl crash, ještě někdo člověk, že tam vypadl. A ty jsi letěl dobře, že jo? No, jako nakonec, čtvrtý myslím, nebo který. No, tak. Honzo, díval jsi, jak to tam teďkom frčí? Kde to frčí? Na YouTubeku. Nekoukal jsem teďka. Jo, jinak, Marťo, sleduju to, každý tvoje videjko sleduju. Aha, směl je to super, crash, krásně ještě to někdo člověk, že tam vypadl. A ty jsi letěl dobře, že jo? No, jako nakonec, čtvrtý myslím, nebo který. No, tak. Honzo, díval jsi, jak to tam teďkom frčí? Kde to frčí? Na YouTubeku. Já to YouTube budu muset vypnout, protože se mi to tu motá do toho. Jste tu? Jo, já se koukám na trať. Já tam, jak říkal náš kytarista, já tam něco vypíčím a je to. Asi tak. User joined your channel. Ahojte všetci. Ahoj. Ahoj Miro. Ahoj Miro. Jinak dopředu oznamuju, že opravdu nevím, jestli doletím jenom kvůli tomu, že třeba včera to bylo ve 9:45, jo, noviny, takže... Uvidíš. User joined your channel. Ahoj kluci, zdravím. Čau Rudo. Ahoj Rudo. Čau Rudo. Musím ti pogratulovat Rudo k výsledku v pondělí. Pondělí. No nebo co to, kdy jsi to letěl? Na pondělí si to letěl. Jo jo, no jo, no, tak jsem doletěl. No. Díky, díky. User joined your channel. User joined your channel. Ahojte všetci. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Zdar. Tak vidíš to skúsiť, Samko? Jasné. No, dúfam, že dlhšie poletíš. Hodinu budem letieť, tak. Ještě furt to nemáš doma domluveno? Ne. Jste už někdo na trati? Na drahé? Já ještě ne. Já taky ne ještě.
Já lezu. Ani já. Tak uvidíme, co jste navrhli dneska pro nás. Tak je tam ten Elze Blend, tak to je dobré. Aj Slovenia, to je dobrá krajina. Jak to, že jsi tam dneska Jerry dala venkovní pohled? Ty vždycky to máš zakrytý? Ne, vždycky ho mám. Já to mám vždycky. Olda Slavíčku to měl vždycky vypnutý. A ještě někdo člověk říkal, že... Jednou to máš teďka. Aha. Ja som zabil zobrať vodu, musím sa vypnúť. To je podstatná vec. Lebo ešte som si pozeral, najprv som dal vodu naplniť a potom si ešte išiel mapu pozerať. No a to mi asi niečo s tým spravilo, no. Je divné, mi to tam drží. Mne nie. To je pěkně modrá obloha, co? No já jsem si říkal, to asi ono bude. Erik minule říkal, že nemá rád velký mraky. Tak... Jo, mu jde FPS kodou, no. Vidím, že dneska někdo točí. Dal jsem už like. Já to dávám zase.
Zdravíme společnosti. Zdravím Hanzi. Zdravím, čo mám tu. Marcej, tak já toho se rozmátím a poletím s tebou, jo? Marcej. Dneska jsme dva, no, tak jak můžeš, to vyděláš svačinu. Jo. No, já bych byl radši, kdybyste nedopomáli. No, jo, no. Je to trošku kratší, než to je na vás. Já jsem dosím, takže než se to naučím dosím. Ne, ty jsi mi říkal, že jsi tam nechal zlakat těma kopcama u toho otočáku. No, to byla hovadina, ne? Kolik jsem tam dal teplotu? Já vím. Kolik máme stupňů? 40. Myslíš, že neuvidíme žádný mrak, jo? Tam nejsou žádný mraky, aby tě nelákali, Rudo. Já vím, že to je slavka. Já jenom jsem si ujasňoval, do kterých těch míst odbočit, aby se nedostal nějaký zase závětří velký. Dneska to funguje ta voličná jako taxík, co?
tři, nebo mě to nejde? Jsme tady. Taky jsem zrovna přemýšlel. Neboj se. Ale pozdravím vás, Honza Podolán. V neděli udělal svoje první solo nasazený, tak je celý šťastný. No, říkal, že až to tak, že přijde mezi nás, ale to víš, teďka ještě radiokurs musí udělat a takovýhle kraviny. Ale tak je to úspěch, že? Už se na to neufá. A on to dělá u vás, Hanzi? Ne, nasazený. Já jsem mu právě doporučil Sasku, protože to má při cestě mezi Prahou a Děčínem, tak jezdí kolem, tak... Miro Kučera. Už máte tu kabinu na to Berfalky? No, dali jsme urobiť do Německa. Jo, to je jediná šance asi. No, to nikto, čo sme sa pýtali, nerobí. Bude to drahý asi, co? No, tak dosť je to drahé. Drahý špat, ale poistovňa to preplatí. Jo, tak pak to robí. Pak je to jedno.
to neposlouchá. To neposloucháš, jo to? A. To je moc uklíčení. No, dobré, no, já nebudu komentovat vaši muziku, co jste hráli. Tak je fakt, tam se neklíčilo, no. A jak, máš to prodané auto? Ještě ne, teď to budu teprve tahat o víkendu a musím to napotit, dám to na bazoš. Teď jsi mi říkal minulý, co, kdy to je 14 dní, že to budeš tahat. Ne, já jsem ti říkal, že jsem to chtěl vytáhnout, ale ještě jsem to netahal, že se to ve mně vřelo. Vřelo takhle. Jinak, když se bude dívat na video, tak trošku jsem si s tím hrál. To znamená, že když spustím přenos, tak tam běží nejdříve prezentace toho všeho, co mi to dotne. Potom následuje přenos. Normálně se na to podívejte. Jo. Musíme dělat restart ten task? Ještě jednou. A co jsi chtěl samo? Že či ještě musíme dělat restart ten task. No, už jsi odstartoval nebo? No, ano, už ho mám. Můžeš odletět, můžeš se vrátit a odstartovat znovu, jako nejedno. Už mám start ten task. A mám mazat, jsem šel? Však jo, já se na vás díval, protože mám 2000 nahoře. Co se budu podívat až o to čaku? Skoro.
Robro, ty si už štartoval? Nie.
Jožo, zabijem se spolu, jo? Jo, první ty a potom já, jo, nebo obráceně. Já jsem ti udělal fotku teďka ještě před smrtí. Už jako na parte, jo? Jo, jo. Tady někdo letí proti nám. Co má tady pas, víš? Jo, teď někdo srazí. A už tě srazil. Kamaráde. No já to vidím, ty vole. Kdo to je? Evu. Samo. Perfektní, jo. Já ho cítil, jak se... Zachránil tam... ses? No jo, ale jsem tady jede v nějakým kotáru. To je rybár, nebo kdo to byl? Samo byl rybár. Já, já. Co dával? No to jsi moc nedával. A už jsi byl oštartovaný, Hanzi? To víš, že jo. A ve skalách jsem to tady chytil. A krčil jsem se, myslím, že to vyjde. A už jsem ho slyšel, jak jde. Se nedalo vyhnout. To ne, no když... Jožo, ty jsi to viděl, ne? Já jsem vás viděl jak v televizi tu mohla. Já jsem byl musím ale 300 metrů za vama. Tak to měl vláčko. Tam točil. A normálně ty jsi jel po těch svazích a on do toho normálně to napálil. To mám dobrý začátky. Vůbec jsem se akorát otačal a jsem si nevšiml. No právě. A kvečko ti to nevzalo už? Kvečko není povolené. Nebolo. Bylo. Ale je. Je. Ale už jsem se odešel. Já jsem se za kvečko. Ale poměrně nízko, aby si ulobil křídlo a hned šel do svahu, když nebyl na zemi. Ale by si to kvečko by nestihl. Dobre, tak majte sa pekné polietanie. Čau. Čau. Ahoj. Příště se rozhlížej, poradně. Tak som sa pozeral. Ale málo. Občas se stane. Však jasné. Majte sa pekné polietanie. Jo, jo, ahoj. Ahoj. To mě ta sezona začíná dobře, že jo? Předevčíre mrtvola, teď skoro taky.
Co s tím mám udělat, člověče? Pokračovat ďalej. Málo se modlíš, ale. No právě. Jsi se mnou, jak jo? Cože? Jsi se mnou tady, jo? Já tě nevidím na pedáčku. No někdo tady je, tak to nevím, kdo je. Kolika ty máš kilometr? 57. No tak to už jsi přede mnou. No. Vlastně ne. Nevidím tě na pedáčku. Já mám 52 vlastně. Já jsem to už hlavinou prolez tam. Tam dobíral, jo? Dobíral, pořád letím po svém. Jo, jo. Já mu nestačím ani psát. Eriku, nestačím ti napsat, jestli mě slyšíš. To sama myslím není. Ale je, já myslím, že je na poslechu, ne? Nevím. Mám toho tady plný pazoury. Tak co, ty dneska nemáš kvapky. To nevadí, ale mám cigáru v puse, víno červený. Kočku na klíně. Ne, ne, tak naštěstí. Jen tady něco z toho musíš ho pustit, no, abys to mohl řídit. Teď neprudí. Aha, žena mě přinesla sír, tak za chvíli kočku tady mám samozřejmě. No jo. To ti dělá schválně, abys byl bez opustit. No. Já to budu jít pomalu. Sedneš, Eriku, tak mi potom do toho nekybíču, jo, co dělám blbě. Thank you.
Mě ty kontrakce brzo skončí asi, jak řekl. Jak to? Tě nechcou? Ne, už jsem nízko. Ty jsi čili pre mnou? Cože? Ty jsi někde pre mnou? Tam někdo pod je? Pod tebou? Nevím, kde jsi ty. Já jsem na 22. Tady mám silnou dvojici Robo a Hans. Letíme spolu, jo? No, vy jste se vynořili, zpráva. Jo, už je vidím, už je vidím. Víš, mě to neletí, já mám teďka potrhaný křídla od ty srážky. No jo, máš tam díru. No. A rozsekaný náběžky. Právě. Hranat. Kočka sedí na počítači, pánové, klidu, takže chlazení mám asi špatný teď. Jo, Jirka, taky Adamu pozdravuje, ten se rozhodl, že koupí celou strojovnu novou. Počil si na to prachy a říkal, že takhle už dál ne. Za 20, že si to nechá udělat. Do týdne, že to bude mít. Několika už jsem prolít, jako. Já teda když jako nevím, jak se tady vymotám jako na otočák a z otočáku pak. Tady končí sranda, ale končí i svahy. Tady končí veškerá legrace. No
mraky žádně. Křídla se mi připetají. Jsi na otvice, jo? Ještě ne. Za 11. To se asi rychle.
Jiri, jsi nějak ticho, to jsi v pohodě teda. No, stoupám na svahu. Můžu to šít, Jerry? Jo. A jo, že ty máš kurčátej. 28. Zůstal vzadu někde. Já jsem tady dotáčil. No, to já právě ne. Já zase jedu na prášení. Já mám výhodu, že se můžu pak svýst s Martinem, víš? To se mě líbí, kamaráde. Nenadřeš se, jo. Dobrý, já vůbec nevím, co budu dělat. Haha. Víte, že tak dlouho, než se něco bude. Kde myslíš? Je to tady v tom údolí, jo? No, tam, kde lítáš. Na svahu. Já nejsem na svahu. Ne? Ne, já už přeskakuju to údolí. Ale to nevím, jestli mi to jako někam dá vůbec. Mám takovou nějakou práškovací výšku. To je kolik? 720 aktuálně. Tak vzhledem k tomu, že letíš nad Holandskem, tak to není tak málo. Tak má 800. To vlastně ještě někam dokloužu, viď? Jasně. Jo. Teď? Ty už Martin jsi otočil? 6. Ale na to, aby ses udělal, tak to musíš pohonit, vole. No. 6,5 Honzo. Jo, já mám 4,5. Já jsem ta bílá tečka na zemi v tom údolí, jo?
tady někdo něco točí. Točil bych, točil. Já už tě vidím. Čeč je ta mapa, co tam dal dělit, ta se moc nepovedla. To je, když ji netisknu, tak je to tak nečitelný, člověč. Já mám teďka na PDAčku, je super. No, to mají mám blbou, člověč. Na tisk. Snažím se, uvidíme. Spíš to je nafouknutý svět. Ale jdu. Jdu se pokořit tam dolů, to je k ničemu. To je buď anebo. Páni, jestli mě dáš, jo, měl jsem 500 pade, nejmíň. A chytil jsi si, jo? No jasný, osvahy. A kilometry? 15, necelých, 14, 6. To je ten důvod, to je jak autobus, jen si koupit místenku, člověče. Já
předtím, než jsi spotkal Erika, tak ten už to mazal z druhého zpátky dopředu, že jo? Asi jo. Jak jsi na tom? Teď otáčím. Co ty hlavně, veška tlak, teplota, rozný bod? No, nějakých 950, čili dopadnu nějaký děry, tady byl někde. A ty? 25. No, já jsem od tamtu odešel, 40. Tvojku? 980. Tak máš ještě jich slyšel? No zatím. No jo, ale kde? Ne, kecá zase. Jsme dojeli k tomu mraku, ale je kurevský daleko ještě. No, asi tak. Dobré. Ale tady někdo krouží, čověče. No čaře? No, teďka ano. Asi jo. To bude možná a doprava. Seš to ty doprava? No. Jdeš, pak ty jsi. Jo, tadyhle dva krouží. To bude jo, že určitě. A nic moc. No, ne. To jsou ještě daleko. C9 a EQ nebo co? Čeredníka mi přes pěry míjela, takže teoreticky by vás měl najít. No to tady letím, to tady mím. S tím Švédé V22, nevím, kdo to je. A jaký Švéd? User joined your channel. Byl ty teď Markajs? Ne, já teď k vám se blížím, ale je tu ještě jízda, jo. Teď někdo podlít? Ne, tam šel jeden dál asi. Oma. Nešel dál, no nějaký, tam ještě tu je, jo? To jestli ještě tady se srazím, tak už to je konec. Tak spadne. Jel Ruda, ty brďo, tady to je. No, to slabne. Tady dole jeho. No tady nahoře taky. To bude tím. Ale
to Oma teďka točil, tak to mu asi vypadl internet. Za Martin točíš? Ne, já jsem šel dál, teď jsem tu napopřoval k dalším. No tady mám záruku RK1, tak už se nemusím čel bát. No tak to ano, všechno nade mnou. Nejste, to je Robo s tím jeho očkem. A tebe asi teď vidím tam vlevo. Já tě vidím tady. Zkusíme ten mrak před náma ještě, ne? Musíš ho 100 metrů níž jenom. No, už o 50 tě tady vidím. Ten se nesype vzadu, člověče, akorát nevím, jak je dali. Hodně. No tak si opřím o ten svak tady, ne? Rudo, co si o to myslíš? Já nevím. Tadyhle se opřím o ten svak, co seš před ním. A... Ale tam ten mrak je ještě dál. Ale hladí. Do kolika je 2 kilometra? Prosím tě, nějakých 12. To 19. Ale jsme tady tak nějak na zemi, by se dalo. No a má taky 900. Tak já jsem asi v prdeli. No asi taky, člověk. Já bych taky svahoval, ale já jsem zavřený v nějaký prdeli tady. To já taky. Ale Ruda, teď točí na tom svahu. Už točí i jo. Točím doprava. Já vím, já tě vidím, Rudo. A je to lepší než 1.3, co mám tady na svahu? Rudo, tady to moc nechytíš.
nebo vidíš? Rudu. Já už teď se zkusím dostat po ten mrak. Ten se asi sype, čevič. Tak dneska to není nic neobyčejného. Oni jsou tam dva, vedle sebe. Se si poulobám. To je, jo. To jsou mrtví. Co deviatka tu točí dvoječku takú slabú? Na kolikrát jim? Pět celé sedem. Jo, to je na těch dvou mrtvích, jo. Andy, pojď sem, jsi mě viděl někde, já tu mám tež, co si nějak tady začínal víc brát. Já tam jdu. To Margeist? Ne. Je to vždycky, když to kopne, pak to jde pryč. Tady něco je, no. Já jsem měl strach za ten svák, ale tam to asi vypadá, že to je, jako. Asi zničím další žistý. Vím o tobě, vidím tě. No, ještě jedna srážka, to už by mě dorazilo. Ale ona si tady dělá chmura totiž, víš? A je vedle, je? Jasně, ale ta je nová. Já to nemůžu postřejit, vždycky z toho vyletím. No, nějakých 1,5, 2 mám. No 1,7 mi to tu píše aj. 1,9. Mistr, kamaráde. Teď to hnije. Ne, teď to vyhnilo, čeče, já jdu. Zkusím tu chmuru zpátky takhle. Proti větru. Thank you.
to je nová, to tady přece pro boha nebyla. Nebyla, ale tam to byla celá konzerva to. Uvidíme, buď se jednem nebo ne. Udržuju 780 až 820. Ale letíš dopředu. No, to právě neletím, vole. Potám se tady a nemůžu se zvednout, vole. Jsi tam měl přitočit kurva o 150 metrů víc. Jsem tady ztratil tak 80 minut. No, ty mi tež tady fakt, aby mi teď komu zapinkali celkem. No, já jsem dělal kravinu s tou chmurou. Bylo tam něco? Ne. To jsem jenom prohnal. To jsem jenom prohnal, jak tady vidíš. Škoda. No ale kdybys tam něco měl, tak se na tom vidělo. No právě. Že jsem se vlastně 3 kiláky vrátil a to je 6, že jo? Nic, já to sedu dneska, hoši. Sedáš? Musím. Jdu do závětří a sednu si u stelu, si tam u druhého otočáku. Ale tady se z toho nevyhrabu, když nebudu mít stoupání a tady žádný, nic tady není. No, tak jako co? Každý den není posvícení. V jaké výšce? 1500. Tak to dopadne stejně jako. Asi všetci dopadněte. Já jsem otočil to letiště a vrátil jsem se trošku proti vetru a tam je v celku taký nižší svah, ale dá se to pěkně svahovat. Treba mít aspoň takých 900 metrů nad letištěm, aby se to dalo přeskočit. Vy jste se dostali na návětry toho nižšího svahu. No, já ho vidím, který myslíš, že asi jako jo, ale tam se potom dělají mraky nějaké dál, no, tak snad se k ním dostaneme. Já když si přistanu tady na tom letišti na dvojce. Tak to? Tak mám 590, tadyhle k tomu mraku. No, nevím, jestli tam mám letět. Dole je všední den, nikdo tam nebude dneska. Když tam ho nemáš? Koukám, že nás tady bude sedat asi víc. Jo, čekáš tam? Jim Dusvere taky. Ano, to není postavený špatně, ale tam je potřeba mít vejšku, no malinko. Kdyby mraky byly nějaké. Jsou
Ale ty stoupání jsou. Ty stoupání tam jsou, jenom je na ně trefit, no, potřeba. A nebo pouštět předčasně jako já, když jsem měl nějakých 13 a furt jsem točil přes 2 metry a prostě jsem z toho utekl. Protože jsi spěchal, ne? No, přesně tak. Tak jo, kluci, šťastný doleďte a já pak tady udělám výsledky. Čauky. Čau. Čauky. Čau. Kolik jsi měl už na tím letištěm? 800. No, to šlo, no, já měl asi 680, pod 700. Támhle k tomu svahu set spát, tam už. No, nebo nazdar, seš tu teda, jako jo. Co tam točíš? Jsi dole podo mňou? Jo, ty točíš tam. Vieš, tak dvojku teraz točím. Až do troch to ide. To je dobrá. To je dobrá správa. Kluci, mějte se, já se taky odpojím. Ahoj, zatím. Čau. Zdar. Ahoj. Protože jinak jsem ještě přemýšlel, že bych skočil tam na ten další svak pod ten mrak. Ten by měl ještě být na větrné stráně, jakoby. No, trošku si nástupat a... Potom ještě možná je tam skočíme, aby jsme se zbyli trošku. Dokud neuteče úplně, no. Dokud teda neuteče. Hanzi, kde jsi? No, jsem půl šest před otočkou. Kolik máš výšky? To je 14 pade. Plus 6? 14 pade. No jsem to pohnul, jak jsem se vrátil. Že? No ale někde si něco nabral jako. No to je tady točím 1.3, 1.4. Když vidím, jak to se dá, tak... No už ťahám ďalej tiež. Jo, zadňovali. Nekončí, no to tam blbie. Jak sa daleko za otočkou? Tým, ja som šel jak kdyby zpátky pod úhlem 45 stupňů na ten svah. Takový malý nízký hřeben tam je. Šel si po ten mrak tam, nebo? Ja ťahám rovno po tieto, po tom kopci ešte. Šel som po ruba. Ty už ho máš čo piť? Mám tady dvě reci bílý. Na celý let? No, ono to bude krátky, víš, takže to stačí. Od startu máš dvě reci bílýho, jo? No druhý, dvakrát věc. Tak to nikam nemůže dělat, že teda. Tak je končil čas. Já, že začnete ta dělat víno taky černý, takový lepší pady. Žijeli. Černý.
Neříkal Erik něco o ty návštěvě? Žel, kde seš? Já už hledám nějaký pole. Ty už tady. Ty jsi otočil, jo? Otočákem, jak je ten, tak jsou komíny, jako jaká fabrika je tady. Nevím, co tam to máš. A výška 500. Už to nepřestane. A Martě, ještě máš kolika tady? 95. Ty prdě, no, prostě nevím. Kluci, sedím. A jo, škoda. Vyšlo to. Tam, já jsem se dostal na závětrnou stranu těch svahů tam, u tom prvním otočáku. To se nemohlo přeskočit, protože jsem nemohl nabrat výšku nikde. Mrak žádnej. A vyšlo to prostě. Škoda. Tak jo, mějte se. Čau. A Miro, kde pak jsi ty? Já jsem před druhým. Aha. A termíku teda stočí v jeden veter. No, tak to je dobrý. Ty robocelo, jak jsi na tom? Já jsem se snažil zase celé to obletět na ty větší kopce, lebo hned tam bychom vletěli zase v závětří za chvilku. Tak se tu snažím tlačit, jsem 1000 metrov, ale už dolietávám na ty kopce větší, co jsou. Čo boli tak, keď si išiel na otočák, tak boli po ľavej strane. Jo, ja vím, ktoré vesky. No ja som uhnul doprava potom, blbie, a teď sa tady tež tak nejak placem, ale mám 1250, tak snad sa niekde dohrám. Inak to tu je istá smrt. Ja teď koukám tady na tú mapu. Tady asi chtelo místo k tý druhý, tak jít severně na ty kopce velký a pak se k tý dvojce vrátit. Mám to tady před sebou a vím ho množíš sebou. No, to je přesně ono. Kluci, ahoj, já končím. Jo, jo. Ahoj. Čau, Rudko. Čauky.
musel som hodne za rok zaletieť, aby to začalo stúpať. Ale už je tu tak aj do 4 metrov. No, do 4 metrov, jo. A na ktorom kilometri, lebo? Ja mám 94 zatiaľ, lebo to som samozrejme nepribližoval. Po počáku som si zalietaval, ale toto vypadá byť také slubnejšie.
Klape ti to, jo? No teď jsem konečně naletěl něco na schvál. Něco je 4 metr, 5 metr. Ne, 3. Co tady tak plácám? No ale víš, jak z tisíce je 17, tak je to lepší. 17 stovek máš, jo? Jo. Já se v těch horách bojím. Já taky, ale Robo nám asi uletěl. Kdo? Robo. Jo. Já ještě letím, no. No a kde jsi? Ty tak 70 kilometrů. 80 kilometrů. Fakt? Já jsem tušil, že to bude horíš, jak se dostal z prvního na druhý a dál. Ale že až takový. Já tady tak se plácám.
Tak, to jsem ještě dneska nebyl, 2270. No, tak já jsem zabitý. Hovnou, zase? No, ne, my jsme to kouslo. Kouslo? Já jsem si odjížel tablet, když jdeš u lidí. To nejde lidi, co mě. Máš tam nějaký Edorvok? Co ti mám? Ne, Hunt. Z výšky no. Jsem šel do stráně. Ale rozumím vůbec, doteď nevím, co s tím. Já teď nevím, možná budem muset hodit no, celé. Teď jsem. Teď je to v zajku a samozřejmě to je to. Rozumíš, co to je za hrůzu, když letíš a letíš do hory a nemůžeš s tím nic udělat. No, to věřím. Tak vyuděj zmáčku nějakou, jo? Já jsem šel taky dobře. A v pohodě je to, jsem do toho. Já jsem odebřel tamhle, že když doletí do ne, tak tam jel jsem u toho pilota. Byro, jak to by to šlapy? No, na 84. Tam jsem si jenom. No nic, já se chlapce vypnu a Martě, až vlezu si za tebe asi, jo? Dobré, co dneska mám? Sere mě to teď. Tak tady mám víno, ale chápeš, že tohle nese prostě, jo. To určitě jako. To bych udělal, ale něco jsem tady odmáčk zase, jak člověk neví co, a teď to jel. Vypadám jak rypa, člověče, dvakrát za sebe a dvakrát s kapitána. Ale to nemůže jít, jo. No, nevím, ale
hvězd, kde se stala chyba. No v první řadě, nevím, já jsem si dal autopilota a odevřel jsem si tablet, jo, že kdo letí. No, a zpátky už to nešlo. Nevím, ale byl jsem bezmocný. A dost dlouho to trvalo, už jsem věděl, že jo, prostě bylo to dost daleko, než jsem se stoupil do té vody. No nic, já si tady vyhlásím. Martin, já budu lítat s tebou takhle, to je pohodlnější. Tlačenku z cibuly, rozumíš, dám si pivo, protože tohle mě dneska nesralo. To určitě jako. Já vím o jednom skrydlánku, který se rozhodl, že už nebude lítat reál, ale bude lítat jenom tady Kondora. Kondora? Ne, Pavel ne, Macek. Jo, jasně, za 50 let. Tak mi právě včera Pavel večer volal, tak jsem mu říkal, kurva, nebo to je, vole, že to má ještě mouchy, jo, že ještě prostě to no, věci nevychytali, jako to musí odstranit. Tak Martěj, takhle jsem to chtěl přesně na těch tady na lesce. No, vrátím se zpátky k tomu, ano. No, takhle jsem si to představoval přesně. Já jsem si to maloval tak, že někde před prvním numeru tak prostě základní podle toho, jaká bude, že přeskočím na druhý, hned tam někde na konce a půjde to sám. Sice Rudu detour, ale je jasné, že jo, tak mi to mělo jet. No, jako tam dolů je tam chce žít, tam jsou nízké ty konce. Mě to mrzí hrozně. Že v těch 12 stovkách to moc nebere ten svat, nahoře už je to dobré. Dořešit to rozlížení ten 6 DOF a se dá podívat i přes kabinu dolů, jako by vydáš hlavu na plexi.
jako pod sebe, jo? No tak i v reálu můžeš tu hlavu trošku naklonit, že doprava nebo něco, ne, jenom prostě takhle dolevo doprava, jo. No to bys musel nejvíc Spitfire, ten má vypouklý kabinu. Já vím, že se nepodíváš úplně pod sebe, jako jo, prostě že tu hlavu přiblížíš tomu portu, přece jenom. Teď si vím, jak teďka krásně letíš zadarmo, jo, takhle jsem to chtěl. Kde se objeví první rychlíci zpátky naproti mě. Kdo to bude Erik? Ten někam jsem zahlídl u toho prvního, pak už o něm nevím. To tak se nic neletěl, že jo? To Dánsko skončilo, ne? Dánsko skončilo, ale oni tam něco už realizovali. To je nějaký neofiko trénink. Někde Lake Placid. Matěj, stavte, já bych letěl teď, až bych večer. Tak letíš, sedíš za mnou. Ty už nejezdíš teďka jako ty rád? Ne, já mám nemocenskou teďku. Jo, ty máš stále ještě nemocenskou. Ne, já mám znova. Jo, znova. Jakou máš bolístku? Záda. No, tak ty já mám tak. Ale k tomu, že nejde zkombinovat svoji práci, co budu vydat infuze a posledné rehabky, tak prostě nemocenská. Ona to dělá dokonce. A dělat tady budu otravovat. Výhodná nemocenská? Ani ne, jako právě, že já se k tu dát dohromady, jako no. Tak doufám, že mi dají dohromady. Jak si tam zádal navařit jako třeba, ne? Rozumíš, no? Ne, jde o to, že já když jsem něco začal dělat, tak po 10 minutách mi neskutečně bylo ze kříže a do pravého lítka ty vole křeče jak prase. Tak nějak se s tím začal. A to je z toho hncání, ne? Tak a... už jak děláš to přes 23 let, tak někde se to projeví. Chrbtica, nie? Takže je to...
Ale Miro se ozval. No, zatím ještě žijem, ale dokedy, tak to nevím. Jo. Miro, já už nežijem. Ale jsi přistál, ne? Jo, za sečku jsem přistál. Už jsem krematorii. Hej. Smola, no. Co už narobíš, Hanzi? No, nevím, co se pokusil. Dilema, kde to budu přeskakovat? Rozumíš, já na ty dvojky ještě nesmím... Na ní jsme všel, si koukám. Jeď. A výšku máš, Martina? Máš dobré. Ne, nahoře to jde na těch kopcích. Problém je vyhrabat se nahoru, že? Kecá, 1930. No chvilku. To už jsou nic, ne? Už by se mělo začít někde kerovat.
tady to přehopsneme. To někam vrazilo. Vypadá to tak. Jo jo, má tam kapitána. Neprdal se dostat zpátky. Měli je důležité vyhrát, ale zvítězit. Já mám ještě 23 k tomu otočáku. Jsem se tam trošku zapraskal v těch horách. To já taky, no. Nicméně jsem se na tom... Asi jsem se vyhrával rychleji než ty. To je doma, letí F-16. Erik je doma, no. Ty nám to dál. Martin, vždy by ses tak furt nerozlil, člověče, ještě navíc. Ty furt čumíš po straně, no. Tak vlevo mám vedle sebe XCčko, tak právě proto se dívám doleva. Co tady musí něco přitočit? To je ta oblíbená skála, že jo? Co?
jako doleva se dívám nejvíc na to XCčku, jestli to přeletím a tak dále, jo. Ale Martěš, teď už je to pocit, viď? No teď už jo, jako. Ještě tady to musím přeopřít, tu štěrbínu u toho semu a dobré. Ale mělo by to být. Ne, přestávám lítat, budu lítat s tebou takhle, to je to fakt paráda. Seká se tu někde ten obraz nebo něco takového, jaké to je? Ne, jenom tu lítáš zprava doleva s kamerou. To vím, ne? No ale... Se kochám. Nikoho kolem sebe nemám určitě. Ale kochám se. Jo, takhle, aha, kochy. Já ti budu dělat trénera, chceš? Ojej. Ale to vychází. No, teď už vím, já už jsem na druhé straně, já jsem přesně u asi o 30 vteřin. Když jsem Erika potkal, tak mi nadělil 40 km, to je ono krásné. Já proč je má návštěvu doma? No, spěchal, no. Ten zase bude mít rychlost tak 140. Ako to robí? Já nevím. Letí excelentně, to ti Miro můžu říct. Miro, přiskni s tím o první stromy a začni ta s Martinem. Je to pohoda. Jsem tě nerozuměl, lebo nevím, jsi mal nějakou zle. No, přiskni s tím o první stromy a pak začni ta s Martinem na zadním sicu. To dělám já a je to v pohodě. Vrátky to doletí dneska. Martině, tohle jsem udělal a už jsem je to kousl pak. Co jsi udělal? Tak jsem se podíval na výsledky tak. Jo, takhle jako. To je pohoda letět takhle domů, viď? Jo. Martina, ty jsi u tomu otečáku šel po těch kopcoch stále? Já jsem šel přes kolem Lesce, kolem letiště. Tam je, to bylo podstatné se proháčkovat mezi těma horama zpátky, jak kdyby k
Je, dobré, ale už je toho druhého, no. Ano, ano, od druhého. Prostě jak kdyby 45 stupňů a nahoru se dostal. Myslím, že bylo rozumnější vytočit nějaký prvý kumul a letět po té dolině až k otoče. Jo. Tak jistě bude jde tu jak prase. Jsi musel vytočit ale poriadně vysoko. Dobro, že má 2200? Ano, ale ten jsem to měl v kopcích. Stačit celku. Ten jsem vytočil v kopcích. Naprvé jsem se tam zachraňoval v 1000 metrech, tam je kupa těch 2,7, 2,8 nebo 3 tam byly. Tak to jsem se zvedl a potom na dalším jsem poletěl, který byl sice v rozpadu, ale ten mě zvedl na těch 2,2 a už jsem šel. A od té doby víceméně jsem neotočil. Někde na Jízda. Jo, jo, kochám se, kochám se. A vzadu sedíš, to jsem zkontroloval, jak no. Si tam. Na pohodu. A mně to padlo, stojí. Ty vole. Počkej, no. Co, ale co ti stojí, Miro? Mi nič zastalo, iba vrčí. No tak... Jsem skončil, jako vidím. A vidíš, a výška 1800. No, tak to jaký dobrý. A to je nasraný, jako ale. Tak to jsem nasraný. Jestli to není stejný... Už ma to aj vyhodilo. Jako Jirka Adam, jestli to není stejný, že... Do šití. Aj. Mám to na Kordo, na Kondor Klub. Jsem měl někde podívat, kde se to něco píše. Proč? Mně se zdá, že to začíná padat čím dál tím víc. No, veď, ale víš, jako to už třetíkrát mi tak padlo. No, tak jestli počítač nestačí třeba. Znížil jsem všetky parametry. Jo. A kvůli tomu počítač nebudem kupovat ani druhý, kašlem na to. Jdem to dát na Kondor Klub. Tak třeba mi dostačí grafickou kartu nebo něco, jo? To... Já tu na je dost výkonná grafická karta. Přece o tebe nepřijdem, ale... Tak budeme na jedničky lietať, alebo no. Kratšie, len sa pripojím a potom sa odpojím. No.
Zřejmě, že už moc dlho jsem letěl, víš jako. Jasně. Jím to tady Hanzina... To mě říká Adamu taky, že jsem mu to začal přeřívat a šel do pítek. Ale to nemůže dělat, uprdele. No asi jo. Já sice nevím, jako Jirka Adamu říkal, že má starý počítač, jako, ale nevím, co mám dělat. Ale pozor, já to měl stejně. Já mám trojroční. No tak to už teda vůbec. To není normální teda. Tak já tě si myslím. No, to je dneska normální, je 24. Pozri se. Já jsem skončil. 3 roky starý počítač, no tak to pro boha. No. Odosílám to. Už je. A idem sa teraz na to pozrieť. Marte, ste dobrý pocit, viď? Jo, doma. Tak CG. Ešte ne, ešte 8, ale už je to v niečem iném. Má to vymyšlené. Čiže pred tretím otočákom. Na těch po výšky 1805. Ej, na prdnutí. Takže ti moc nechybělo domů už. Ku tomu třetímu by som bol doletěl. No a tam jsou ty vysoké skály. No. To máš štve toto, pak. Nerozme na tom stejně. Ale tak já si z toho zase jenom máš tvé akorát, iba že jsem zabil čas, no. Ale nikam už nespěcháme. Veď hej, no. Ale to musíš, když se zabiješ, šup a skočíš Martinovi za záda a letíš s ním prý. No moc mi toho už nechýbalo, no tak preletieť akurát už koľko? 20-30 kilometrov do otočáku. Asi 25. Hanzi? Martě, CG. Jo, díky. No, CG, Martin. Ano, Hanzi, vy jste už ukončili sezónu na letisku? Jo. Ještě tam pojedu nějakého třetího, čtvrtého. Když bude počasí, tak tady já si ještě zavítám. Hej, a kolko jsi nalietal tohto roku? Ale tady vody. Čo? Prdy vody, asi 5 hodin a to svesem řeťáka a
Jo, ano. No, tak já jsem tohto roku 25 hodin lietal. Tak to jsi mistr světa teda. To proti tým, čo niektorí ako od nás majú zalietané aj 500 hodín, tak to je nič. To je ako kvapka v mori. Honzo, ja teď ukončím přenos. Uvidíš to tam teď nezaučí. Áno. Ešte tam dej výsledky, ne, teďka? Už sem je tam dal, takže se tam znovu objeví.